Nejvýznamnější položkou prosincové aukce bude tento vzácný olej od Toyen s názvem Mirage neboli Přelud. Toto vysoce ceněné dílo pochází z roku 1967 a doposud to zůstalo veřejnosti ukryté, protože bylo poměrně dlouhou dobu součástí soukromé sbírky. Je to tedy poprvé, co vlastně toto dílo bude nabízeno v aukci. Tento obraz taky dostal poměrně velký prostor v rámci nedávné výstavy Toyen v Paříži v tamním muzeu moderního umění a je součástí dokumentárního cyklu o malířce s názvem Toyen baroka surrealismu. Jedná se o jeden z vůbec nejdůležitějších olejů Toyen z poválečného tzv. Pařížského jeho velmi vysoce ceněného období. Dá se říci, že toto dílo je perfektní ukázkou jejího pozdního enigmatického stylu. Z pařížských obrazů Toyen jde vidět, že upřednostňovala animativní motivy před figurativními a v 60. letech jejím dílům dominoval Levhart. Právě motiv Levharta si Toyen spojovala s ženskostí a se sváděním. Podle starověkého vědění je totiž levhart jediné zvíře, které vydává vonný zápach, aby přilákalo svoji kořist. Ústředním motivem obrazu je přízračná šelma, která má výrazně prosvětlenou tvář, kterou kouká přímo na diváka. V pozadí je vyobrazen dravec, který má místo tváře jakousi masku. A vlastně jsou zde vrženy ze stran dva stíny ženských postav v sukni. Lze tedy říci, že Toyen zde použila všechny motivy, které pro ní hrály velkou roli. Obraz je signován vpravo dole a jeho vyvolávací cena je 12 milionů korun.